Co se stalo minulý týden ve sněmovně? Dělali jsme všechno proto, aby jsme zabránili této novodobé totalitě, aby vám zase navýšila daně. Takže daně budou vyšší na léky, vodné, stočné, teplo, ubytovací služby, stravovací služby a tak dále. Můžu to tady číst půl hodiny. Potom, co vám vzali slevy, tak vám navyšují daně a nejskandálnější. A proto to je ta novodobá totalita, že navyšují televizní poplatky. Ale o tom ještě budu mluvit zvlášť. Takže jsem mluvil 6 hodin a udělal jsem jim výčet, co se tady vážení stalo od revoluce. Všechno rozprodali, potěžmo je rozkradli a ta korupce. Co tady zůstalo v našich rukou? Co? Trošku ČEZu, ten Budvar. Proč každý rok odchází 280 miliard do zahraničí? Proč pan premiér nepřišel s tou vizí? Někdy, když byl ještě ve vládě Nečase, která kámošila s Putinem a tak dále. Lžou vám. A já jsem udělal jenom výčet, protože ty média vám to neřeknou. No a to je rozčílilo. Potom mě uráželi, no a potom jsem já trošku promluvil a z toho je velký skandál. Píšou články, ty pisálkové, které jsou součástí novodobé totality. A novodobá totalita je co? To jsou ti, kteří dneska ovládají všechno. Ústavní soud, senát, sněmovnu, prezidenta vyhráli, všechno. A hlavně média. Média. Součástí novodobé totality je Česká televize, Český rozhlas. No a z těch soukromých? No samozřejmě nejprolhanější je Seznam a Bakalovci. To je ten pán, co rozkrad OKD.